pane, předávám ti svého pána do tvé něžné péče. Tolik si ji zaslouží. Bůh ví, že v té mé notvě spustnul. Díky, díky ti, příteli, za tvá upřímná slova. Není za Marketko. Marketko. Má královnu a moje nová matka. Vítejte a přijměte tento klíč od síní a komnat. My všichni zde doufáme, že se s vámi na náš hrad navrátilo rodinné štěstí. Děkuji. Děkuji vám všem. Vaše slova jsou stejně okouzlující jako váš půvab, drahá dcero. Ano. Krásná si naše královna a má paní. Ale rád vsadím svůj meč, že v celé Anglii, báni ve Skotsku, nenajdete více půvabu a krásy, nežli v očích snoubenky mého vila, naší princezny Marké. Tak tohle jsem vám ještě musel říct. Drahý Norheme. Naslouchám. Tím mečem by vypad musel hlavu srazit hned na dvakrát. Poprvé za tvou slepotu. No, já vím, no tak ne. A podruhé za tvou nehoráznost. A to prostě řekl jste. Ale pro tentokrát jen... Dokrát s tebou. Stráže! Co se? Nedej, tak bude to! Manželi? Pane... Královna poručila! Otče, můj pane... Ale vždy to byl jen žart! Chvapte se ho! Tatínku, prosím tě, nedělej to! Vile, už rozhodně není ženich pro vás, drahá dcero. Tatínku! Královna má pravdu, běž a ukaž matce její komnaty! Je hned! Má paní? Táto! Neboj se, holčičko. Ohni! Yeah.